Představte si, že jste YouTuber bez morálky, bez hranic a vaším jediným cílem je generovat co nejvíce peněz a zhlédnutí. Jak daleko byste byli ochotni zajít? Protože v případě Braza je algoritmus YouTube tak silný, že je nemožné dělat cokoliv jiného. Ten YouTuber, o kterém dnes mluvíme, vykořisťoval smrt pro sledovanost, kradl peníze z charity, lhal a podváděl celé své publikum a mnohem víc. Tones Your Way. Tohle musí být ten nejhorší komentářový kanál, jaký jsem kdy viděl. Píše se rok 2022 a náš subjekt Brazzo pilně pracuje na svém kanálu. Na první pohled se mu zatím daří velmi dobře. Ve skutečnosti právě překonal 100 000 odběratelů, což je víc než já, ale k tomuto úspěchu mu velmi pomohl styl obsahu, který nahrával. Jak vidíte, Brazzo byl komentářový YouTuber. Konkrétně patřil mezi ty, kteří nahrávali milion nenáročných videí denně s nějakým obecným záznamem z hraní v pozadí. Mluví o jakémkoliv možném zajímavém dramatu nebo tématu, které je napadne. V případě Brazza se jeho témata točila téměř výhradně kolem neskutečně populárního Dream SMP. Zdálo se, že skutečně fungovala velmi dobře. Tomu přinášelo stovky tisíc, někdy dokonce miliony zhlédnutí každý měsíc. A jak bude později ve videu velmi zřejmé, jedním z největších faktorů, který lze přičíst k Brazzoho úspěchu, bylo to, že byl ochoten udělat cokoliv pro více zhlédnutí a více peněz. Cokoliv, aby se dostal na vrchol. Navzdory tomu, že i už měl asiek s některým z nejsnazších typů obsahu, se v minulosti Brazzo zapletl do několika kontroverzí za krádeži obsahu od menších YouTuberů. Mysleli byste si, že s jeho dříve popsaným procesem tvorby videí by hledání zajímavých témat na komentáře bylo jediným krokem, který by skutečně vyžadoval jakékoliv úsilí, ale bohužel je ráz 0 tak líný a neoriginální, že vypadá, jako by selhal i v tom. Tyto problémy se poprvé objevily v červnu 2022, když jiný komentářový YouTuber jménem Sixstriker nahrál jednoduché video, které pojednávalo o problémech s novým systémem hlášení chatu ve hře Minecraft. Zerusio, že problém začín asi 6 hodin poté, když si všiml, že Brazzo také nahrál video, který nejenže skopírovalo přesně stejný název a miniaturu jako Sixstrikerovo video, ale zdánlivě to celé okopíroval. Jo, to je celkem nepopiratelný důkaz. Brazzo rychle reagoval tím, že natočil video s názvem Byl jsem odhalen, kde namísto jednoduššího omluvy a pokračování řekl Dítown bývenuám a oditown nést jakoukoliv odpovědnost za své činy. Tak, bych šel stream dál vyrodil. Podíval jsem se na stejný Phoenixovský video, odkud pošizili původní screeny komentářů a trvalo mi asi 5 minut nepřetržitého procházení, než jsem našel alespoň jeden ze stejných komentářů, které původně použil Sixstriker. To vážně nejsou žádné populární komentáře, co? Bez ohledu na to, v důsledku této kontroverze si diváci začali všímat, že to nebylo poprvé, co Brazzo udělal něco podobného. Ukázalo se, že jeho nejpopulárnější video v té době bylo jen neupravený, znovu nahraný klip z jednoho z přenosů youtubera Bad Boy Halo, kterým se Brazzo chlubil, že vydělal přes $10,000. Jak jsem ale zmínil, jsme stále v červnu 2022 a nic z toho se nevyrovná událostem, které se odehrály o pár týdnů později. V šokujícím zvratu událostí se na YouTube objevily jedny z nejsmutnějších zpráv. Zatímco většina fanoušků a YouTuberů nahrála 1 nebo 2 videa jako poctu Technoově odchodu, Brazzo nahrál přes 10 videí o Technoblade jen pár dní potom, co se ta zpráva rozšířila. S názvy jako Promiň Technoblade, a pokud si fanoušek Technoblade, podívej se na to. Bylo jasné, že mu na té zprávě vůbec nezáleželo a že tento obsah vytváří pouze proto, aby využil tehdy velmi zranitelnou fanouškovskou základnu techna. Situace se ještě zhorší, když zjistíme, že všechna videa, která v této době vytvořil, byla také plně monetizována. Poté, co byl nevyhnutelně kritizován za toto sobecké chování, Brazza oznámil, že daruje veškeré příjmy z těchto videí charitě Technoblade, což dělalo přibližně $3,000. A to je konec. Pamatujte,
že tato částka nezahrnuje desítky videí, které dříve vytvořil jako clickbait ohledně technodiagnózy rakoviny před jeho úmrtím, na kterých rozhodně vydělal tisíce dalších. Nicméně, upřímně řečeno, by na tom stejně nezáleželo, protože to bylo právě v tomto údajném darovacím videu, kde udělal fatální chybu, která vše odhalila. Dobře, zachytil si to? Protože pokud se podíváme pozorně, můžeme si všimnout, že těsně předtím, než má provést ten dar, je na videu rychlý střih, při kterém se částka na tlačítku daru ve skutečnosti změní. Sobie Stebraz Bovon zlával skutečný dar ve výši $3000 a je fáze zapasil skryt tím, že pomocí nástroje Inspect Element změnil pole s darovací částkou, aby předstíral darování a i vypadal jako dobrák, zatímco tiše ukradl všechny peníze. Sebral je sám pro sebe. Tak proč si to udělal? Ale já jsem neudělal tolik videí. Ale ano, udělal. Opravdu ne tolik. Jakékoliv více než 3 videa o smrti muže je mlžení. Udělal si asi 10 a sfalšoval si charitativní dár. Jako, že nechápu, co tím myslíš. Prostě jsem si nemyslel, že je to špatné. Prostě jsem dělal videa, nevím. Někdy prostě nepřemýšlím a jen konám, kámo. Občas pouze prošvihl ten jeden klíčový detail. A teď byl konec. Stovky komentátorů na YouTube začaly tvořit videa o této situaci. A nemluvím jen o Minecraft komunitě. Velcí youtubeři jako Ludwig, Some Ordinary Gamers a dokonce i Moist Critical všichni tuto záležitost vytáhli na světlo. A výsledek? Kanál Brasso by byl zablokován. Ale ne z důvodu, který byste mohli očekávat. Po nějaké době nenávist nakonec opadla. A když jsme vstoupili do 2023, Brasso se pokusil rebrandovat svůj kanál. Přesunul se z Minecraft komunity do ještě více dramatického a novinkami nabitého okruhu Andrew Tate Clips. Stejně jako to udělal s Technoblade, Brasso začal doslova vykořisťovat Andrewa Tatea tím, že informoval o každém jeho kroku, což v některých případech vedlo k tomu, že vydával více než 10 videí denně, což mu ke cti přineslo ohromný počet zhlédnutí a peněz. Avšak, jak víme, karma má svůj způsob, jak se vrátit. A 23. listopadu téhož roku Brasso obdržel třetí a poslední varování na svém kanále od novináře Piers Morgana za krádež a opětovné nahrání klipů z jejich rozhovoru s Andrewem Tatem bez povolení, což vedlo k tomu, že jeho kanál nakonec byl ukončen. A upřímně jsem si nějakou dobu myslel, že tím příběh skončil, ale po dalším pátrání se zdá, že nikdy skutečně neopustil scénu. Po zákazu jednoduše přejmenoval svůj starý druhý kanál a od té doby tam nahrává stejný obsah. Také velmi poslední aktualizace na poslední chvíli. Ale viděl jsem několik komentářů, které říkají, že Brasso byl zřejmě také zablokován z programu Andrew Tate's Real World poté, co se personál dozvěděl o záležitostech z Technoblade. Jen jsem si myslel, že to sdílím. Ale nezáleží na tom, kolik nových kanálů Brasso vytvoří, nebo jak moc se snaží zakrýt svou minulost. Myslím, že Moist Critical to řekl nejlépe. Bez ohledu na to, kolik dáte na charitu a na podobné věci, navždy budete známí jako nesnesitelný zadek. Ty serky zaužil umať opravdu skvělé osoby.